Co pak je to nového dnes v Betlémě? Nemeškajme, bratrové, hore staňme. Kdo nám pokoja nedá, turbuje naše stáda. Hore staňte, přehlédněte, snad ovce zajímá. Nikého tu nevidět na salaši, už jsme všechno přehlédli, my valaši. Kdo si křičí, vstávajte! K Betlému pospíchajte, věci divné, neslýchané tam vynaleznete. Anděl Páně Gloria prospěvuje, narození Ježíška oznamuje. Hle, tam v městě Betlémě leží v jeslách na slámě, tam najdete, uvidíte Boha Spasitele. Josef jeho kolébá z veselosti. Andělé zvelebuju, vtáškové prospěvuju, nad Betlémem sladkým hlasem Pána pochvalu. Dobrý večer, vážení diváci, dámy a pánové, vás vítám zde na našem letošním prvním koncertě ze Stone Studia. Vítám vás tady u nás v sále nahrávacího studia, který jsme pro dnešek změnili v sál koncertní. A vítám taky vás, diváci televize Nové, kteří nás sledujete u televizních obrazovek. Těší mě, že se tady setkáváme zase po půl roce zhruba. A taky jsou rád, že tady můžu přivítat naši kamarády cymbalovou muziku Harafica. Díky tomu, že někteří nás sledujete u televizních obrazovek, tak vám musím prozradit, že diváci tady u nás ve studiu mají trošku výhodu. A sice v tom, že ještě před koncertem měli tu možnost se občerstvit lahodnými nápoji, které nám dodalo tady vinný dům Kopeček, vinařský dům Kopeček z Dumian. Ale vy, co nás sledujete v televizi, tak nezoufejte, protože pokud zavítáte sem k nám na Jižní Moravu, tak je můžete v Dumianech určitě navštívit. No a kdyby náhodou jste to měli sem na Jižní Moravu náhodou nízko daleko, tak je můžete navštívit taky v jejich pobočce v Mělníku, kde se vás taky určitě rádi ujmou. Je to, přátelé, je to skoro rok, přesně, kdy na konci ledna roku 23 přijela jsem do studia cymbalová muzika Harafica, aby tady natočila svoje vánoční CDčko. Je to v pořadí už třetí CD, které u nás natočila, což jsme moc rádi. Ty jejich předchozí tituly pravděpodobně znáte. Já jenom připomenu ten předposlední, který jsme natočili vlastně spolu s Filharmonií, Janačkou Filharmonií z Ostravy. Titul se jmenuje Harafica Symphonic. No a to nahrávání probíhalo vlastně od toho ledna průběžně skoro až do léta, protože, jak je známo, tak všeobecně v zimě všichni zpěváci mají nachlazené hlasivečky, rýmečky, že a podobně. Takže se dotáčelo potom v létě ještě. No a když potom v létě náš zvukař Petr Prokop s Petrem Gablasem a s hudebním režisérem Davidem Burdou tu nahrávku míchali, tak aby si navodili tu správnou vánoční atmosféru, tak málem strhali klimatizaci tady ve studiu.
No, ale tak to je k tomu. Ale než dáme slovo zase Harafici, tak já mám ještě jednu milou povinnost. A sice to, že vy, kteří jste tady už byli na těch předchozích koncertech, tak víte, že jsme se rozhodli, že v rámci našich koncertů, které už proběhly 3 minulý rok, tak jsme se rozhodli, že podpoříme dětský stacionář Vlaštovka v Hodoníně. A sice prostě sbírkou, která probíhá v průběhu vysílání. I dneska to bude stejně tak, takže diváci, kteří budou u svých televizních obrazovek, tak uvidí na svých obrazovkách, jak jim tam běží řádek informační s číslem účtu přímo Vlaštovky. A taky se tam objeví QR kód, který umožní tu platbu rychleji. QR kód je po našem pomoravsky QR kód. To je takový ten rozpixelovaný čtvereček, co vidíme vždycky po flámu, že, kluci? No, takže to... A já požádám teď paní ředitelku Lucii Ambrozkovou, aby přišla za mnou na pódiu, aby nám krátce řekla něco o projektu Vlaštovky. A po jejím slovu poprosím kluky v režii, aby nám pustili krátký videodokument, který uvidí diváci v televizi a uvidíte tam na obrazovce. Takže Lucie, vás zdravím, vítám vás a předávám na chvíličku mikrofon. Děkuji za slovo. Tak projekt Stacionář Vlaštovka, nová budova stacionáře Vlaštovka, vlastně řeší situaci sociální služby, která momentálně sídlí v nevyhovujících podmínkách. A abychom mohli tu službu provozovat dál a lépe, tak jsme museli přistoupit k tomu velkému projektu a zakoupili jsme budovu, kterou rekonstruujeme. Rekonstruujeme ji už rok a půl a vlastně už jsme ji dorekonstruovali, protože budova je v tuto chvíli už hotová a nám předaná. Nicméně to není ještě úplný konec, protože přeci jenom tam nějaké dodělávky jsou. Ještě potřebujeme správně dovybavit všechny místnosti, aby sloužily skutečně našim klientům plně. A já bych ale tím chtěla opravdu poděkovat všem dárcům, kteří nám pomohli tento velký úkol splnit, protože z našich původních představ, kolik budeme muset sehnat peněz na tento projekt, se to znásobilo několikrát, takže ve výsledku jsme kromě dotace velké evropské 57 milionů museli získat teď to rychle nepočítám, no moc, ale 6 milionů od kraje, 2 miliony od města a obcí, další asi 1,5 milionu a ještě k tomu bylo 18 milionů od dárců, drobných, větších, velikých, menších, prostě individuálních a to je obrovské číslo, 18 milionů, to jsme si opravdu nemysleli, že je to vůbec možné, takže děkuji všem zde ve studiu u obrazovek i těm, kteří nás teď neposlouchají. Děkuji, já jsem ještě chtěl, Lucie, ještě jsem chtěl říct, vzali jste kasičku? Vzali jsme kasičku. Nevzali. Já jsem chtěl říct, že pokud by tady diváci v sále chtěli přispět stejně tak, jak přispívají diváci obrazovek, tak jsem chtěl říct, že vám mohou na konci koncertu přispět do kasičky, ale když tak se obrátíte na Lucii, jak by to odcházet ze studia, tam možnost tady bude určitě. V každém případě za každý příspěvky moc krát děkujeme. A protože pachatelé se po roce vrátili na místo činu, tak kluci, je to vaše. Milí přátelé stacionáře Vlaštovka, toto video natáčíme v prosinci 2023, kdy finišují veškeré stavební práce. A to znamená jediné. Novou kapitolu pro mnoho rodin z širokého Hodonínska, které se starají o handicapovaného člena. Pojďte se podívat, jak to tady vypadá. Koupě a následná přestavba budovy vyšly téměř na 84 milionů korun, což byla částka, se kterou jsme na začátku rozhodně nepočítali. 57 milionů pokryla dotace z Evropské unie, 7 miliony přispěl Jihomoravský kraj a 2 město Hodonín. Ten zbytek, neuvěřitelných 18 milionů korun, jste darovali vy. Firmy, obce Hodonínska, podnikatelé, návštěvníci benefičních akcí, diváci adventních koncertů České televize a jednotliví dárci. Díky vám bude 24. února 2024 slavnostně otevřen nový stacionář Vlaštovka. Dary, které v těchto dnech věnujete, budou použity na dokončení zahrady a do vybavení jednotlivých místností. Chceme například připravit místnost, kde si budou klienti dopřávat relaxační, interakční a poznávací činnosti.
Chybí nám bublinkový válec, optická vlákna, houpačky, aromalampy. Peníze, které v tuto chvíli chybí, už jsou naštěstí v řádech statisíců a ne milionů, jako tomu bylo doposud. Milí přátelé, děkujeme vám za neuvěřitelnou podporu, kterou našemu dílu projevujete. Stavili jsme pro naše hrdiny. A to jen díky vám. Slavný jest k nám přišel, v něm žádný ti každý vesel. Radujme se, veselme se v tomto narození. Radujme se, veselme se v tomto narození. Do roku zvěstí splněný, spasitel přišel slíbený.
z východu přinesli dary národu. Radujme se, veselme se v tomto narození. Pane náš, králi náš, spoj se k nám jako mám.
den, já vás tady zdravím v tom studiu u Jaromíra Rechmana. Mám velkou radost, že jsme se tady všichni sešli, aby jsme se podívali na tady tohleto dílo, Vánoční příběhy. A já bych hned začal takovým spíš jako intimním momentem ze života Petra Gablase. Já jsem totiž slyšel, že když teďka v roce 2023, vlastně už minulém, začínali z rádií a z rozhlasu hrát koledy, tak Petrovi začal lehce jako cukat levé víčko a teď teda práskla to jeho manželka. A já jsem právě se chtěl zeptat, Petře, prosím tě, ty máš něco proti Vánocům nebo je nějaký problém? Ty vypadáš, jak kdybys v těch Vánocích strávil snad celý rok, Petře. To mě nejenom rok. Tak pověz, jak to bylo. No, máš teda velmi dobré a přesné informace. Občas se mi stává, že jako nikdy jsem vlastně to s nikým nekonzultoval radši, protože by mi asi zakázali spoustu věcí dělat. Ale občas mi tam to vrchní víčko tak nějak jako mrkne, aniž bych chtěl. Ale zjistil jsem, že to potom samo nějak odplyne, odplave. Po tom adventním čase? I po tom adventním čase. No a jak se to teda takhle stalo, že už tak brzy, tak dávno vlastně předtím, než jsme všichni tady absolvovali ty krásné vánoční koncerty, jak si to začal psát, jak to napadlo? No, napadlo mě to tak, že my jsme se, už jsem to několikrát zmiňoval, Vánocům záměrně i nezáměrně vyhýbali, protože jinak je to čas vánoční, kde se říká, že kdo má ruce, nohy, tak hraje. A my jsme nějak necítili úplně ten prostor, že bychom se tam nějakým způsobem vešli, ale ten čas nějak plynul. My se už nejsme takoví ti kluci, kteří se potkají v pátek, rozejdou se v neděli, protože vlastně nemají celý víkend co na práci a můžou vesele si něco zahrát, jít něco popit, popřípadě zahrát si nějakou jinou hru. Na Štěpána není ale, pána. Přesně tak, ale teď už je doba, že už vlastně máme doma rodiny, máme doma děti a ta doba nastala a myslím si, že to bylo správně, že to prostě zrovna tu chvíli, kdy vlastně máme doma malé sviště a člověk to vnímá jinak a vnímá to o to víc krásně. Je to tak, já to můžu s těma čtyřma svišťama potvrdit, že to vnímám jinak. Jsem za to velmi rád, tak a to nezbývá. Mě, já se zeptám, a ty nemáš žádný tik? Není to v oku. A dál už o tom asi nebudu mluvit. Dobře. Tak na Vánoce. Thank you.
to je ten, toto je ten, ten slavný den. Narodil se Kristus Pán v něm. Činom darom, činom darom, darovali. Hneď ho Ježíš jmenovali. Nepřeletí křepelice, hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda, hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda. A sto dolů vrana skáče, dívča bere šaty, plače, hej, celý se od zimy klátí, hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda, hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda. A přišel k nám jeden chlapec, abychom šli všetci na pec. Hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda. Hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda. Aj vy všetci pod peřinu, Mikuláš aj z Kateřinu. Hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda. Hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda. Koleda.
noční hodinu. Anděl se zjevuje, radostnou novinu pastýřům zvěstuje. Nebes Pán naplnil sliby své zajisté. Kristus se narodil z matičky přečisté. Zvěstuju dějinu, jenž se právě stala. V půlnoční hodinu počátek svůj dala. V půlnoční hodinu počátek svůj dala. Matka Krista Pána, kdo už šla pal, kdo už šla pal.
až běhá. Kam ty kráčíš, kam ty kráčíš, sestřičko má milá? Kam ty kráčíš, kam ty kráčíš, sestřičko má milá? To bylo tak krásné. Já když to slyším, byla cesta, byla ušlapaná. Já si vždycky vzpomenu na konec minulého roku, když jsme tenhle ten koncert jeli hrát do Prahy a mně se po cestě porouchalo vozidlo a zastavil jsem na benzínce na Mikulášově a chlapci, nevím, jak to udělali, ale během asi půl hodinky domluvili vozidlo nové se stejným počtem sedadel a vlastně tím celý koncert vlastně zachránili. Takže to je jeden z takových těch vánočních příběhů, který vlastně jako dobře dopadl, takže ta byla cesta opravdu ušlapaná. Já jsem si toho člověka uložil jako duch Vánoc, protože jsem nestíhal už si napsat nějaké normální jméno.
Takže to byl opravdový zážitek. Takže to byl právě ten čas před těmi Vánoci. Já jsem si právě říkal, jestli to bude pokračovat i tahle dobrá vánoční nálada i do nového roku. A já mám ve zvyku vždycky, když jdu na pódium, si tak ještě na rychlovku přečíst zprávy, abych jako byl v obraze. A tak jsem se díval. Přátelé, je to k nevíře, ale mezi Pavlovem a Dolními Věstonicemi byla objevená větší kočkovitá šelma. Já se jenom bojím teďka, jestli to nebyl nevhodný vánoční dárek. Chápete, už je 4., takže ten čas tak jako to odpovídá. Ale mám zase na druhou stranu velkou radost, že vlastně tady tenhle ten zpěvníček nebo tohleto dílo, spousta z nás jako vánoční dárky rozdávali, nabízelo se to samozřejmě. A já teda nemám vůbec žádnou reklamaci, což znamená, že to byl určitě velmi vhodný vánoční dárek. Takže přátelé, pokud ještě tuhle tu knížku nemáte, tak je to velká, ale velká inspirace na příští rok. Vřele vám to doporučuji. A mně to přijde, že to je takové znamení a proto nechám zahrát kluky. Obloze nebeské, aby v noci vydávaly hvězdy záření také. Vyšla hvězda od východu a to je to znamení malinkého děťátka, to v Betlémě narození. Vyšla hvězda od východu a to je to znamení malinkého děťátka, to v Betlémě narození. Už od dávna žádaný, narodil se nám tam samý, leží v plenkách na seně, zahřívá ho matka jeho, lebo venku zima je. Dvě, tři ženy sejdu, tam pálenky piju. A i my se sejdeme, a i my vypijeme, ze dva, ze tři pohárečky zhltneme. Čas radosti, veselosti světu nastal nyní. Porodila spasitele Maria bez viny. V jeslech, v Betlémě, na slámě, na seně leží malé dítě milé na zimě. Jaké věci lidé všeci od dávna čekali, to andělé dnes vesele nám jsou zvěstovali. A proto plesejme, všichni se radujme, pacholátku nemluvňátku zpívejme. A proto plesejme, všichni se radujme, pacholátku nemluvňátku zpívejme. Thank you.
na děvčátka a už nám nastává vánoční památka. Po dětině půjdem, koledovat budem, co tam dostaneme, povídat vám budem. Lebo trochu kaše, však je všecko naše. A kdo bude skupý, ten zlu ženu koupí. Škarenu nudlavu strčí ju pod hlavu.
ty můj milý Josef, už hodina už nastala, že sama Ježíš narodit, ty můj milý. Ať ho dá, ať se Liška nehněvá.
otvírejte čerti vrata, jdem se kouknout na čerťata. Čertí kluci, čertí holky, paští si tam čertí volk. Krká žába u rybníka, dajte mě tetičko makovníka. Krká žába, ještě druhá, dajte mě tetičko roztomila. Tak teď už konečně vím, co je to ta andělská koleda. To teďka jsem nevěděl, co se mám pod tím představit. Vážení a milí, čas našeho koncertu se pomalu nachyluje. Nás čeká ještě poslední blok koled, já bych chtěl v tomto okamžiku poděkovat. Chtěl bych poděkovat partnerovi tohoto koncertu, Vinařskému domu Kopeček, Zbyňkovi Kopečkovi. Poprosím ho, abys přišel posledně za pódium. Zbyňku, ahoj. Já tě tady vítám a když jste tak se krásně rozkročili po těch moravských, po těch vinařských oblastech, Mělník a Dubňany, tak nám řekni aspoň v krátkosti, co vy všechno tam děláte a potom předáme ty pozornosti, co jsi připravil pro muzikanty. Děkuji. No, v Dubňanech i v Mělníku se snažíme podnikat a šířit slávu našich vín a vinařství. Ale myslím si, že to není moc důležité. Teď je důležité to, co se odehrává hlavně tady. Fantastický styl tady tohoto uskupení, který mě dohnal až k slzám, tak se omlouvám. Na měko, nicméně bych chtěl říct ještě jednu věc. Výtěžek, který půjde odsud na Vlaštovku, je to vlastně organizace, o které vím už delší dobu, jako jsem i radní v Dubňanech, takže jsme jim schvalovali nějaké peníze a teď jsem strašně rád, že mám tu čest jim vlastně dát peníze i jako naše firma. Tvým prostřednictvím děkuji ti, že jako starý kamarád mi jsem pozval a
Já si myslím, že už není třeba slov a děkuji Harafici. Děkuji vám všem. Já děkuji taky. My musíme, já tady nenápadně nakukuju na časomíru, protože čas se opravdu nachyluje. My musíme končit, dneska musíme skončit relativně zavčas, protože po nás hned běží další přímý přenos přímo z televize ze studia Telepáče z Ostravy. Je to přímý přenos programu s Jiřím Pavlicou. Takže my zdravíme Jirku, který už tam někde asi přešlapuje, trpělivě zdravím Jirku do Ostravy. Jiříku, a přejeme ti, ať máš aspoň tolik diváků, co my. No já děkuju vám všem za účast na koncertě, vám i televizním divákům. Děkuji vám moc krát za vaše příspěvky, za vaše dary Vlaštovce. Těším se na další koncert z tom studia, který bude 22. února v 19 hodin. A závěrem vám všem přeju pevné zdraví, hodně lásky, štěstí, hojnost božího požehnání a těším se na naše setkání. Nashledanou. Je to vaše. Thank you.
hrává na huslíčkách. Juro Ondřeju, Kubo Matěju, snad nám za tu novinu něco dají. Juro Ondřeju, Kubo Matěju, snad nám za tu novinu něco dají. Thank you.
svatý Josef mu zpívá. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. Anděl zpívá písničku, pozdravuje matičku. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. Zdrava s Panna Maria, Matko Boží svanila. Hajdom, hajdom, pitlidom, hajdom, hajdom, pitlidom. Ovce Valaše, při Betlejmském salaši. Ovce Valaši, při Betlejmském salaši. Hajdom, hajdom, pitlidom. Anděl sa jim ukázal, do Betléma jim kázal. Anděl sa jim ukázal, hajdom, hajdom, pitlidom. Hajdom, hajdom, jim kázal. A teče vodička, vodička studená. V ní sa umývala panenka Maria. A když sa umýla, na břeh vystúpi. Na břeh vystúpila, syna porodila. Mé milé deťátko, co jesti bude? Co jestli budeme přes hory